Tak já vás zdravím, mé jméno je Helča a tady toto je Lucka, která by vám ráda představila, na čem pracovala poslední měsíce. Ano, hedy, děkuju, vám přeju hezké dopoledne. My jsme se tady dneska na workshopu sešli s tím, že si představíme vlastně unikátní produkt, na kterém jsem pracovala vlastně poslední měsíce, což jsou proteinové drinky, které si zároveň můžete připravit i jako kaši nebo zmrzlinu, ale o tom si řekneme trošičku více později. Teďka trošičku k těm proteinům. Máme unikátních 9 příchutí, kdy při vývoji jsem dbala opravdu na to, aby byly chuťově výborné, vyvážené, tělu dodali prospěšné živiny, vitamíny a minerální látky a nebyly zde použity vůbec žádné věci, které do těla nepotřebujeme dostat. Všechny tyto příchutě, kterých je 9, jsou v biokvalitě, veganské a všechno máme od nejlepších dodavatelů z celého světa, kdy opravdu při výběru dbáme na to, aby jsme dostali to nejlepší, co můžeme. Všech si testujeme v našich laboratořích, takže je to perfektní vlastně náhrada jídla nebo svačiny, kterou si můžete připravit buď v domácích podmínkách, nebo ať jste v kanceláři nebo někde na výletě. Nepotřebujete k tomu totiž vůbec teplou vodu, ale stačí studená, takže jenom směs přidáte do shakeru nebo do misky, kde ji rozmícháte a můžete konzumovat. Tak, přesně tak. Takže Lucka už vám naznačila, o co se jedná. Já bych ráda šla do detailu. Takže hlavní klíčovou složkou všech těch proteinových kaší je lněný protein, který je přirozeně hnědý, takže ty kaše jsou takové dohněda. S tím, že je výborný pro naše trávení, že jo, Luci? Protože ano, přesně tak. Přirozeně bobtná a tak pohladí vlastně střevo zevnitř, takže pokud má někdo problémy se zácpou, no tak je to ideální varianta vlastně v řešení. A ti, kteří tyto problémy nemají, tak se zároveň nemusí bát, že by se stala nějaká nehoda, opravdu to střevo vlastně vyživí. Tak vlastně tak. My si tento protein vyrábíme sami. Ano, a to velmi šetrnou technologií při výrobě našeho lněného oleje, který jistě všichni znáte, s tím, že ještě vlastně ty proteiny jsou ještě doplněné o další, a to konopný, hroznový a rakitníkový, a to za účelem vlastně navýšení těch potřebných aminokyselin. Já ještě doplním, že vlastně ty hroznové proteiny tam jsou 2. Jeden je přesně z hroznových jadérek a druhý je z hroznových slupek, protože každý z nich má úplně jiné funkce pro ten náš organismus. Takže je nezastupitelné, aby tam byly oba 2. No a co je taková specialitka v těch lněných proteinech, tak je naše kokosová smetana, která je ze Srí Lanky, je perfektní, protože dodává tomu nápoji takovou tu jemnost, krémovitost, lahodnou chuť. A hlavně my jako jediní, nebo ne jediní, ale málo dodavatelů vlastně toto kokosové mléko neředí ničím dalším, jako je cukr nebo nějaké škroby, takže opravdu dostanete jenom čisté kokosové mléko v prášku a je naprosto úžasné, chutná i dětem, tak. Třeba tady vidíte v tom ananasovém proteinu, kde to kokosové mlíko je hezky vidět, že je opravdu světlé. No a je tam ještě taky za účelem dodání potřebných mastných kyselin, které jsou z kokosového tuku. Tak potom další takovou specialitkou jsou vlastně 4 superpotraviny, které jsou třeba šípek, rejši, baobab a malaky. Přesně tak. Tak to je taková výborná čtveřice, která v tomu proteinovému drinku dává takovou schopnost, že nás posílí celé naše tělo, náš imunitní systém a zároveň zlepší trávení. Takže když si dám tu kaši ráno a jdu na hory, tak jsem v pohodě, že jo? Přesně tak. A ty, které vlastně nemají potřebné živiny, které bych tam chtěla mít, tak tam vlastně jsem přidala kamu, což je taky liofilizovaný superprášek a ten tam dodává to, co vlastně mrazem sušené ovoce u některých příchutí není. A teď si vlastně můžeme říct k tomu sušenému ovoci něco? No tak vlastně všechny ty, je jich 9, ano, s tím, že jedna 9. Je čistá, to je tady tato. A tu si můžete dochutit podle libosti. S tím, tam má úžasnou vlastně krémovou chuť, takovou jak kdyby mléčnou a tam je super, že si ji můžete dochutit ovocem, oříškama, semínkama nebo čímkoliv. Je tam úžasný lněný olej, který se přidá nahoru na kaši a to je potom opravdová super snídaně nebo nějaké jídlo. Ano, takže máme různé příchutě, jako je s jahodou, s ananasem, s karobem, s kakem. Je jich hodně, ale já si myslím, že teďka už nastal čas ukázat, jak s tím teda nakládat, když si to tak
otevřu to a co vlastně balení bude po 1200 gramů, což odpovídá přibližně 24 porcím. Samozřejmě někdo je větší jedlík, někdo potřebuje toho méně, takže je to na každém individuální, kolik mu těch porcí tam zůstane. A my tady máme vlastně náš baby shaker, do kterého jsem dala 330 gramů, teda mililitrů vody. A jaké vody? Vlažnou jsem dala, dobře, ale je jedno jaká. A tam přisypu 50 gramů vlastně toho našeho proteinu. Tak, ať se mi to všechno tam... Tak plus minus. Ano, je to 50 gramů a vlastně vy, když si tento protein koupíte, tak vevnitř je odměrka a tady mám kokosový protein s čokoládou a toho je třeba 4 odměrky, ostatních příchutí dáváme 3 odměrky. Zatřepeme. Ta informace o těch odměrkách, to se došlo všechno na etiketě. Ano, přesně tak, všechno je uvedeno. Takže výborně, takže zašlehám, nepotřebuji opravdu to stačí mixovat. tak málo, ne. Tak, otevřu, mám připravenou sklenici, naleju. Tak. A jediné, co už tomu chybí k dokonalosti, je brčko. Přesně tak. A můžete si tento nápoj vychutnat. Případně, když dáte méně vody anebo počkáte delší dobu, tak vám tento nápoj jak kdyby zgelovatí, bude to takový hustší puding, což si ukážeme tady. U příchutě karobové vlastně mám tam také ovoce, tam přidám méně vody. A kolik tak cca na litru třeba? Je to individuální a hlavně záleží hodně na tom, kdy budete kaši konzumovat. Takže pokud chcete i hned, tak těch 150 ml na 50 gramů je ideálních. Zašleháme. Ono už teďka to je hezky takové úplně pudinkové. Ano, že? tady můžete vidět vlastně konzistenci. Je to takové. V těch lněných semínkách, že jo, ten lignín, který tak hezky bobtne. Přesně tak. A já už tady jenom dozdobím. Úžasné jsou naše višně z bevitu. Které nejsou doslazené, takže jsou výborné. Takže... Kakaové nipsy, které jsou sušené drcené kakaové boby a semínka z konopí. Takže toto pokládám za úplně úžasnou, plnohodnotnou třeba snídani. Tak to, když ráno fakt nestíháte, tak pár minut a máte výbornou snídani. No a za chviličku už se blíží oběd. No, ale ještě bych zmínila, zapomněli jsme úplně, máme tady ještě jednu vlastně variantu zpracování, kterou vymysleli lidé, kteří chodí na naše workshopy o výživě, což vlastně je zmrzlina. My máme jednu příchuť jahoda s mangem a tu, když uděláme jako kaši, tak vlastně několik lidí nám řeklo, že chutná totožně jako zmrzlina mrož. Takže jsme se rozhodli to vyzkoušet, zmrazit tuto směs a opravdu máme úžasnou zmrzlinu, která chutná dětem. Takže já ji dávám do takové dózy plastové a zmrazit. Takže máme výborný takový dezert po obědě. Takže až bude léto a budete chtít výživnou svačinu, ani ne takový dezert, ale svačinu, tak je to výborné a ideální. Přesně tak. Tak jo, Lucí, tak děkujeme moc. Myslím si, že se máte na co těšit. My vám děkujeme za pozornost a přejeme dobrou chuť. A mějte se krásně.